Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Co tady je za stopy? Jelínek vepří, aha. Tak a dneska to bude lov na srdce. Hele, chtěl bych lovit na srdce, všecko střelit na srdce, nebude to jednoduchý. Jsme na mapě Emerald Coast, mohl bych začít, hele, úplně tyjo, tady ty lišky, to by bylo těžký, ale dáme si toho sambara, já si myslím, že takhle, když mě stojí pěkně z profilu, tak by neměl být problém střelit ho na srdce, jakože kompletně, tyjo, tady to, ti jsou tam úplně jak vystavení na srdce. 158 metrů, vytahuju M1 Ivanice, dám si tam zaměřovák. No je to srdce, kámo, je to srdce, protože lehl. A ještě když budu rychlej, to asi nebudu. 150 metrů, ještě se tam toulala ta lištička. No, ta už se odtoulala. Tady je, prchá. Prchá, ale dost pomalu teda. Prchá, ale dost pomalu. Mrknu, jestli tam ještě něco není. Není. No tak, hele, hele, tady jsou bantengové. Tam jsou bantengové, kamaráde, přesunu se na druhou stranu. Přesunu se na druhou stranu, tento to podle mě dostal na srdce úplně skvěle, přesně mám představu, kam jsem ho chtěl střelit. Vypadá to, že jsem ho tam jako střelil úplně důkladně, ukáž. Jo, dívej se, to je srdce jak vyšitý, kamaráde, jak vyšitý. Skvělá práce. No a co ti bantengové? 240, no tak kdybychom dali bantenga na 150 metrů, tak mu dám srdce taky. Snad, tyjo. To by bylo fajn, protože střelit bantenga na srdce, to už je trošičku jako výzva. Tak, jak jste na tom? V klidu. Vítr mě jde úplně někam jinam, takže kdybych se dostal, kdybych se dokázal dostat na 250 metrů, na 150 metrů, tak bych tady tu samici na srdce mohl zkusit. No, úplně mě nesedí tak, jak bych potřeboval, ale uvidíme. Že pojďme ještě blíž. Škoda, že tam není žádný samec. A jo, mě asi nevadí, hele. Srdce se počítá tak jako tak, 170 metrů, no, tak tady si nejsou teda jistý. Tak, ukáž. 158, no na 150 metrů sem, jo. Takže to je vyřešený. Zaujmeme střeleckou pozici, vytáhneme Sauriga. Bude to Saurigem na 150 metrů. A tady tuto, jestli se, jo. Nedostala to. Tak toto srdce nebylo teda. Toto taky srdce nebylo. Tak toto na srdce nebylo teda. Jo, takže toto je jiná. Toto je ta druhá, co jsem střílel. Je tady ještě nějaká jedna? Není asi, hele. Jo, je tady ještě jedna, tady někde bude, která to... No hele, toto ještě někam dostala. 50, jasně, že to ještě dostala. Takže to bude někde tady jo, tady leží, no. Ale to taky srdce nebylo, protože se zraněným srdcem by asi jako neběžela tak daleko. To dá rozum. Tak kam jsi to dostala? To bude mít dvě rány, jednu. No, málo dopředu, hele. Málo dopředu, to znamená ještě tady na tu kost to musím dávat. Tady na tuto kost takhle to musím dávat a to budou ty srdce. Hele, tady máme samici, která větří. Hele, samec ve střehu. Samec ve střehu, 100 metrů. Tak pojď. Tak, kam vyplašenej. Samice, jožiš, ta samice, ta tam byla, jako... Já bych potřeboval, abyste přišli blíž ke mně. Tady je další samice, nekecej. 70, tak ta půjde, 75 metrů. Dívej se, jestli vyleze spoza toho horizontu. Tak to bude srdce jak vyšitý. Pozor, a za ní jde samec. Nekecej. Pozor, pozor, ale ten je už trošku dál. Ona mě to ukazuje, no, i mě to, no, tak mě to ukazuje na oba dva úplně nějak, jako jaksi.
Tato je 100 metrů. Ale hele, ten samec, dívej se. Ten samec, tak ten bude, to bude srdce jak vyšitý. Šup z 75 metrů. A jestli se zastavíš, tak ho máš tady. No, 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 pojď, tady má to srdce. Ale musíš se zastavit. To je úplně, takhle jsem ho chtěl mít, no, no skoro dobrý. Já si myslím, že to srdce dostal, kámo. Jestli ne, tak budu jako hodně jako zklamaný. Ale, já jsem se řekl, že tady na mě něco zprava vyběhlo. Ale mám takový pocit, že se jako sklátil k zemi jako raz, dva. Jo, tam to prostě klesalo ty procenta dolů jako obrovsky rychle, takže pojďme se na to podívat. Je tam, kámo, je tam to srdce. No, no, dobrý, dobrý, kam jsem to střílel? Semka. Tady, tady, takhle, tady, no. Takže tady to bylo tady, jasný. Takhle na té noze to je, jo, oni mají teda větší krky, ty samci. No, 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 dobrý, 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 180, na 83 metrů máme tady další nádherný srdce, kamaráde. Tady mám stádičko, tady ležijou nahoře, tady ti to jdou. No já bych potřeboval, no není to jednoduchý, já bych potřeboval, aby stáli, no teď ta to stála z profilu 150 metrů tam mám. Toto. No a nezastaví se, tak. Nezastaví se a nezastaví se. Co je tady? Tady je samec. Vím, že já nechci si tu ránu pokazit, protože, no hele, tohoto samce, uf, je to těžký, lehni si, vytáhnu se tady na ten brdek, jasně, varovný volání, tomu rozumím. No, když nandu ty bantengy, tak oni jsou v klidu. Když jsou v klidu, tak ležijou, tak to je jako nehratelný. No, teďka jak jsou nervózní, tak furt chodijou, to zase nepostojijou, jo. Takže jedno horší než druhý. Teď když tady ležím, aby mě neviděli, tak mě tady zavazí ta tráva. Tak, teď. 117, jo, tady to je maciček, dívej se. Tento 150 metrů. Potřebuji, aby se zastavil. Tak tohoto si dám. Jo, a dostal to na srdce, kámo. Dostal to na srdce, protože padalo to rychle. Podle mě to padalo rychle, ty jeho procenta. Takže by toto srdce mohlo být. Dem. No a jak říkám, když je tady najdu, tak oni většinou ležijou. Já je potom vyplaším, nebo je jako znervozním a oni pak jako furt chodijou, nezastavijou se. Prostě se nezastaví. Ale teďka teda jsem zvědavej. Tak co, kámo? Je tam srdce. Bylo to teda s odřenýma ušima, ale svá levá plíce a srdce na 100 metrů. Tam to bylo možná lepší střílet jako 75, ale... Ale je to tady, hele. Tady v této části, no. Jo, a ze předu se to jako těžko odhaduje, no. Tady jsou dole. Nekecej. 75 metrů, vytahuju. Tak kluci, otoč... Kde jste všichni? Tento ještě leží. No tak tady, jo, zastav se. Ježíš, manko, tak počkej. Nesmí mi nechat odejít, tak. Tady přes ten strom tě střídat nebudu. Ani takhle blbě. Je tam, kámo. Bylo to srdce jak vyšitý. Bylo to srdce... Tyjo, těch tady je... Počkej. Tak, co tady mám? No, tak ti se nezastavijou. Ne, to nebudu vůbec plýtvat tou ránou. Já si myslím, že toto bylo nádherný srdce. To jako jednoznačně. Neleží, neběží mi tady ještě něco zleva, neběží. Toto muselo být úplně nádherný srdce. Podle mě takových 85 metrů... Samec. Jo. Výborný, 123 na 85 metrů, takže jo.
A dobře jsem to teda jako namířil. Srdce jak vyšitý. A už mě tady viděl z boku. Krucajs element. No tak asi budu dávat tady toto a z boku. Protože... Ale hele, tady ho mám. Tady ho mám, mám ho v klidu. Tak ne, dám ho. Mám ho, jestli to bude 75 metrů, tak to by krucajs, to by bylo, aby to nebylo. A ještě se pojďme trošku posunout zprava. Mám ho kousíček, ty kráso. No ale on mě stojí hodně, hodně otočený, no. To je prostě jako, já si myslím, že tak jak jsem ho měl z boku, tak se ještě otočil. 100% se ještě otočil. No dívej se, on se furt otáčí. Tak to je jako, to je pech. To je pech. A tady tuto bych mohl dát, a je to jedna, druhá, tyto bych mohl všechny dát, tak hele, dám tuto, já to, protože dívej se. No a dostala to na srdce. Úplně nádherně. Jako padla, no. Ale je to těžký se k ním jako přiblížit tak, abych stál tak, jak já potřebuju, no. A nemusí to být na 75 metrů, může to být na 150 metrů, jo. Jo, vidíš, že tady k tomuto jsem se jako pořád přibližoval a on se mě furt točil, točil, točil. Ale takhle, když už mě stojí takhle z profilu, tak to je podle mě jako jasná rána, jo. No, hele. Srdce tam prostě je. Úplně nádherně, člověče, ani se nehla. No dívej se, můžeme zkusit zakončit dnešní epizodu střelbou na srdce na jelinka vepřího. Jako vůbec nemám šajnu, kde to srdce má, jo. U toho si nejsou jako absolutně vůbec jistý, teda, jo. Ale stojíš mě tady pěkně, jelínek. Podle mě bude tam vpředu, ale zase někde za tou přední kostí. Jo, od té přední nohy. No prostě jinde nebude. 178, tak ježišmanko, to je Banteng. Hele, hoši, Bantenzích už jsem toho zkusil hodně. Teďka zkusím tady jelinka, mám ho tady pěkně nachystanýho, takže si přijdu 150, tady jsou další. Ne, to je odlesk. 159. No a teď jako, hele, já tipnu, že to srdce má jako tady v tom, tady vpředu. No, nemá ho tam. No, dostal to přes, no to jsou zeravej, jako podle mě to dostal přes, jako přes kost, jo. To bude stejný jak ten Banteng, 100% stejný jak ten Banteng. Doufám, že mě nespadl do vody, tady se objeví další jelínek, takže to budeme mít, no, tak to ví, že mě spadl do vody. Krucajs, tak to oběhnu, tady se mě objeví další Banteng a pak se pro tam toho vrátím. Jeden, druhý, tak, 199 metrů, tady mě dojíždí ten můj, hele, tak pojďme, já sice nevím teda, kde je to srdce, stojí mě tady tyto, ale pěkně z profilu, což je super, bude to zase 150 metrů, jejdamane, kam jdou, jejdamane, jim vypadá, že jim končí ta zóna. Tak, zastav se. Ne, to střílí moc dopředu. To jejich srdce je teda asi nějak víc vzadu. Protože... A suzeravej. To suzeravej. Tak to jejich srdce je asi víc schovaný za tou kostí. Pojď. Tady bude ta samice, tak to suzeravej. Takže to vypadá, že ta samice byla střelená moc dopředu. Moc nahoru. No, je to tady schovaný. Mhm. Takže tady je to chyba, musím střílet tady do toho kloubu. Mhm. Dobře. Tak to vím přesně, kde bude chyba i tady u tohoto, protože toho jsem střílel taky moc dopředu. A je to, když stojí, tak je to v tom kloubu. Ukaž. Takže tady to je. No. Ale hele, tady to už...
Je to tady přímo za tím kloubem. No dobrý, tak hele, dneska to stačí, takže udělal jsem si v tom nějak jasno. Zkusím to ještě v příští epizodě dál střílet to srdce, takže to zkoušejte taky a pak mi napište, jak vám to jde. Tady na Emerald Coast dneska je to všecko, díky vám všem za sledování, díky, pozor, co tam je, button, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando. Jo, ten tam je ale teda pěkně vystřičený zadek. 140 metrů, hele. Tu víš přesně, kam chceš střílet, no. Jo, tak teď se ještě rozešla. No, jež doma, ne. Tak, počkej. 150 metrů tam mám. Vím, že tam je zase ten strom. Když už tady všecko je, v pořádku stojí. Vypadá to, že to je dobrý. No, tak teď už nestojí. Teď už se rozešla. To je pech. To prostě není tak jednoduchý, jako střílet to na to srdce. Thank you.